Krásný den do skupiny Vytvoř svůj život a krásného Valentýna těm z vás, kdo tenhle svátek slavíte. Záměrně jsem volila tohle datum pro tenhle živý vstup, který se jmenuje Láska je láska. A jsem zvědavá, co objevíme společně na tohle téma v Access Consciousness máme o lásce informace, přestože láska se jeví jako něco naprosto neuchopitelného. Tak v Access Consciousness se o ní bavíme a možná právě tu neuchopitelnost, té neuchopitelnosti dáváme nějaké vysvětlení, proč se to tak děje, jak s tím možná naložit, tak abychom mohli v našem životě mít tady tohle oblasti romantiky a lásky ve vztazích možná o něco větší lehkost, než se nám dařilo doteď, nebo než se nám dařilo, když jsme byli mladí, nebo než se nám vůbec daří. Pokud máte jakékoliv otázky ohledně tohohle tématu, tak já jsem velice otevřená se o tom bavit. Najdu si vás ještě na mobilu, abych viděla na ty, kdo se ptáte. A hnedka se na to vrhneme. Krásný den Renčo a krásný den Blanko. Takže díky, že už je vás tolik, že už se mi ozýváte. Já nevím, jak vy, já mám ráda romantiku, mě romantika vůbec nevadí. Nespojuji to až tak úplně s city nebo pocity, ale spojuji to já osobně. Spíš s příjemnými prožitky, které má moje tělo, když si pustím, když rožnu svíčky, když jdu na večeři a vnímám všechny ty různé chutě a vůně. Když si koupím, nebo když dostanu kytici květin, tak si můžu nesmírně si užívám těch různých barev, té kombinace struktur, toho, jak vypadají, toho, jak chtějí přispět. Za mě na tom není vůbec nic špatně. Možná bychom si toho mohli užívat více, kdybychom to nečekali po každé z druhé strany od někoho jiného, že to přijde, až to přijde, ale byli ochotní se v tomhle věnovat i sami sobě. A to, o čem jsem se chtěla dneska bavit, čemu jsem chtěla věnovat tenhle vstup, je možná něco trošku jiného, možná se oklikou přes některý z vašich dotazů vrátíme i tady k téhle romantice, se kterou je spojený ten dnešní den. Přitom já si vzpomínám, že když jsem byla malá, tak jsme snad ani nevěděli, že existuje Valentín. A teď se ráno zbudíme a už a 14. února a už jsme si vědomi spousty toho, co se děje kolem nás. Spousty těch kolem nás jsou možná smutní, že ten den nemají s kým sdílet. Někteří možná stresují, že neví, jestli ten dárek, který pořídili, bude vyhovující. Někteří možná stresují, protože ještě žádný dárek nemají. Někteří stresují, že mají těch partnerů nebo partnerek tolik, že neví, kterému se na Valentýna věnovat. Každopádně to asi není pro každého kolem nás možná den, který bychom si užívali a na který bychom se těšili, pro někoho možná ano. A všude tam, kde vnímáte tahy a tlaky svého okolí a vůbec těch kolem vás, a všude tam, kde to zatěžuje váš energetický systém, zničíte a přetvoříte to, right and wrong, good and bad, bottom walk all night, she od zboju spovac and beyond. Co když se i na Valentýna můžeme uvolnit a můžeme si užívat naše tělo, můžeme si užívat ostatních kolem nás a nemusíme fungovat z nejrůznějších očekávání a projekcí o tom, co by mělo být a jak by to mělo být. A všude tam, kde jste vytvořili své romantické vztahy z projekcí a očekávání druhých na sebe a sebe na ty druhé, zničíte a přetvoříte to. Right and wrong, good and bad, potom pok all night, shots, boys, povac and beyonds. Dostávám se k tomu tématu lásky. Vidím, že mám další komentáře, které se mi tady ovšem nezobrazují, takže už krásný den, Tatiano. Láska, Access Consciousness, se na lásku díváme jako na distrakční implantát. A co to znamená? My, když se bavíme o lásce, tak vlastně
A teď to může být šokující informace pro ty z vás, kdo jste nový v Accessu nebo kdo jste nový v téhle skupině, ještě jste to nikdy neslyšeli. Pro mě to byla zajímavá informace, když jsem to před spoustou let, před 10 lety slyšela poprvé. A my, když mluvíme o lásce, tak vlastně nikdo neví, o čem je řeč, protože energetický význam toho slova je nejasný a každý z nás si pod ním představí něco úplně jiného. Ti z vás, kdo máte za sebou foundation training, tak jste tuhle informaci slyšeli a asi vás nepřekvapí. Nicméně, když komunikují dva lidi, když se s kamarádkou bavíte o lásce, nebo když se svým milancem, anebo se svým partnerem bavíte o lásce, když vám říkají, že vás milují, co to vlastně znamená? Znamená to, že se s váma chtějí romanticky procházet po pláži nebo vás jít na večeři? Znamená to, že s vámi chtějí spát? Znamená to, že s vámi chtějí strávit zbytek života? A nebo když mluví o lásce, tak myslí nějakou univerzální energii, která je ve vesmíru a díky které věci vypadají tak, jak vypadají. A každý z nás má úplně jiný význam toho slova láska a každý z nás, většina z nás, používá to slovo láska v každé situaci s jiným významem. Takže těžko můžeme čekat, že dosáhneme jasna, když se bavíme s někým o lásce, pokud vlastně nikdo z nás nemá jasno v tom, co láska znamená. Jak z toho ven, na to se podíváme za chvilku v tomhle živém vstupu. Když jsem řekla, že je láska distrakční implantát, tak podobných energií, podobných distrakčních implantátů máme v Access Consciousness spousty. Já jich přečtu vícero, a na to můžu objasnit, co vlastně to slovo znamená, co vlastně znamená distrakční implantát. Hněv, zloba, zuřivost, nenávist jsou všechno distrakční implantáty. Obvinění, hanba, lítost, vina. Obsedantní, kompulzivní, návykové, zvrácené uhly pohledu. Láska, sex, žárlivost, mír. Život, žití, smrt, realita. Podnikání, pochybnost, vztah a strach. A u spousty z těch energií vám velice rychle dojde, když jste v distrakčním implantátu lítosti, když jste v distrakčním implantátu pochyb, když jste v distrakčním implantátu strachu, že je nemožné vytvořit cokoliv jiného. A stejně tak, když jsme v distrakčním implantátu lásky, tak jsme zaslepení láskou a kolikrát jste o něčem podobném slyšeli, anebo kolikrát to spousta z nás zažila. Když se do někoho zamilujeme, jsme ještě schopni tvořit a jsme ještě schopni vidět a vnímat, co se ve skutečnosti děje kolem nás, anebo fungujeme hlavně z těch projekcí a očekávání toho, co to znamená, když nás někdo miluje, co to znamená, když jsme zamilovaní. A vlastně nejsme už úplně schopni dohlídnout, co se stane o 2 roky dál, jestli to je situace, která nám bude dlouhodobě přispívat, jestli to je někdo, kdo se bude starat o nás a o naše tělo. Takže co když můžeme, i když je nám někdo velice sympatický, když s někým chceme strávit zbytek života, pořád ještě zůstat v otázce ohledně toho, co se děje. A ano, můžeme si vybírat romantiku, pokud to miluje vaše tělo stejně jako moje. Já na tom nevidím vůbec nic špatně, ale co když se nemusíme nechat zaslepit city a pocity, které většinou souvisí s tímhle tématem a můžeme fungovat z něčeho, co je daleko hlubší, jak tomu se snažím dostat na tomhle živém vstupu, daleko hlubší než láska. A co může být daleko hlubší než láska, to je vděčnost. Vděčnost je energie, o které, ať se budete bavit s kýmkoliv, s mužem, s ženou, s někým, kdo je dospělý, s někým, kdo je starý, s dítětem. Když se budete bavit o vděčnosti, tak vděčnost má energeticky každý systém, každé tělo, každá osoba definováno úplně stejně, takže tam nevzniká žádné zmatení, nevzniká tam žádné nejasno. Když se díváte, za co jste vděční určité osobě, nebo v čem jste za tu osobu vděční, tak ta vděčnost jenom poroste a budete vytvářet, pokud jste schopni vytvářet společně více než každý zvlášť a máte jeden za druhého vděčnost, tak si můžete navzájem v tom vztahu přispívat. Zamilovanost velice často vede k tomu, že vlastně nevidíme, co ta osoba, čeho ta osoba je schopná, jestli
je tam něco, za co budeme dlouhodobě vděční, jestli je tam něco, čím nám mohou přispět a způsobuje často spíš zmatení, než že by vytvořila něco, co je pro nás dlouhodobě přínosné. Takže mluvili jsme o tom, že láska je distrakční implantát. Když se podíváme na lásku, tak spousta různých modalit mluví o bezpodmínečné lásce. Už jenom to, že potřebujeme ten výraz bezpodmínečná, znamená, že vlastně láska má spoustu podmínek. Já tě budu milovat, budu tě mít ráda, když. A jak často jste už viděli ve vašem životě a všude možně kolem vás se přehoupnout lásku v tu druhou polaritu, v tu negativní polaritu, neboli nenávist. A pokud se něco tak snadno přehoupne z jedné strany na druhou, jak opravdové to skutečně je, když to v momentě, kdy fungujeme z vděčnosti a třeba se i s někým rozejdeme, tak pořád ještě víme, za co jsme za ně byli vděční a pořád ještě víme, že ty kapacity a kvality, kterýma nám přispívali, v sobě mají. A já osobně, když se dívám zpátky na všechny možné vztahy, které jsem měla předtím, než jsem začala chodit s manželem, tak pořád ještě vidím, v čem mi ti muži přispívali a pořád ještě jsem schopná se naladit na tu energii toho, kde jsem za ně byla v té době a kde vlastně ještě pořád jsem nesmírně vděčná za to, že se mnou strávili nějaké roky svého života, že jsme si nějakým způsobem přispívali, že jsme se jeden od druhého toho spousty naučili a vlastně si nevybavuju žádný z mých vztahů, který by končil nenávistí, který by končil tím, že už tu osobu nikdy nebudu chtít vidět, tím, že zabouchnu dveře a nebudu o nich chtít nic vědět. To je poměrně extrémní záležitost a z mého úhlu pohledu celkem nesmyslná, pokud si volíme za partnera někoho, kdo nám přispívá a někoho, s kým naše skutečnost expanduje, z někoho, s kým vytváříme víc po tu dobu, kdy jsme spolu, tak samozřejmě, že za ně budeme schopni být dlouhodobě vděční. To samozřejmě není to, jak spousta z nás vytváří vztahy a proto máme v Access Consciousness spoustu prostředků, jak naložit s touto oblastí. Jdu se podívat, jestli máte někdo dotazy. Ahoj Vašku, ráda tě vidím, aspoň takhle, i když tě nevidím, ale... Ale aspoň vnímám tvou energii. To už je taky nějaká doba. Takže mluvili jsme o lásce, mluvili jsme o vděčnosti a ještě jedna věc, kterou jsem rozhodně chtěla zmínit, a to je náš vztah k sobě. Protože my můžeme vždycky hledat toho perfektního partnera, toho úžasného, anebo partnerku, toho úžasného humanoida, který nás ve všem doplní a se kterým se nám bude úžasně tvořit, ale dokud nemáme rádi sami sebe, tak je ve skutečnosti najít nemůžeme, anebo i kdybychom je našli, tak je nebudeme schopni přijmout. Tam, kde nepřijímáme sami sebe, tam, kde nepřijímáme to, kým jsme, bezpodmínečně, tam, kde nejsme sami za sebe vděční, tak i když se nám to druhá osoba bude snažit ukázat a bude se nám to snažit věnovat, a nebo to s námi sdílet, tak nám na nich přijde něco podezřelé a tam, kde nejsme schopni přijmout sami sebe, tak musíme vytvořit soudy na druhou osobu, která nás má raději, než my máme sami sebe. A vytlačíme je z naší reality ven. A to je možná asi to hlavní, co jsem chtěla zmínit, protože je strašně pěkné, že se na Valentýna vždycky zaměřujeme ven na ty, kdo nás mají rádi, nebo na ty, koho my máme rádi. A i já jsem měla dneska od rána už různé zprávy a je to krásné a je to velice příjemné. Ale my jsme schopni přijmout jenom tolik náklonosti, jenom tolik lásky, jenom tolik laskavosti, kolik jsme ochotní dát sami sobě. Kdy nám tady tohle konečně dojde a byli byste ochotní si tady tohle jednou provždy zvědomit. Všechno, co to neumožňuje, zničíte a přetvoříte to right and wrong, budeme potom pok all night shots, boj s povacem Beyonce. Možná vůbec není od věci vzít si dneska nebo kterýkoliv jiný den papír a začít si psát
kdykoliv si na to vzpomenete, udělat si takové malé cvičení a začít si psát, za co jste sami sobě vděční. Co umíte, co děláte, kým jste, jak možná jak vypadá vaše tělo, možná co dokáže vaše tělo, kde jste vděční za své tělo, kde jste vděční za sebe, kde jste vděční za své schopnosti, protože cokoliv, za co jsme vděční, to poroste. A my bereme sami sebe, a často jako samozřejmost. Ty schopnosti, které máme, nám přijdou naprosto normální. Přestože napravo, nalevo, kam se podíváme, to, co umíme my, a spousta ostatních neumí, anebo neumí skoro nikdo, tak nám to přijde normální, protože je to pro nás snadné. Co když si můžeme začít vážit sami sebe? Co když si můžeme začít vážit toho, co opravdu umíme? A tam je začátek toho být schopný vytvořit vztah, který bude přínosem. Že teprve tam, kde my vnímáme sami sebe, teprve tam, kde přijímáme sami sebe, tam, kde jsme za sebe vděční, jsme schopni najít někoho, kdo nám tady tohle může začít ukazovat. I když možná známe někoho, kdo nás vnímá a vidí jako lepší, než my vnímáme a vidíme sami sebe, tak my to nikdy nebudeme schopni přijmout od druhých. A to je to, proč se spousta vztahů, které by třeba mohly být přínosné a které by mohly být krásné, rozchází, protože my zákonitě musíme vytvořit konflikt s těmi, kdo se nám snaží nabídnout víc, než jsme schopni přijímat. Takže tam leží tak trochu zakopaný pes toho, co jsme schopni vytvořit v naší realitě. A vidím, že tady mám nějakou poznámku. Petra píše, to je aktuální téma vztah k sobě, díky, co jiného je tady možné. To je aktuální téma pro nás, pro každého z nás vlastně neustále. Co můžeme sami sobě věnovat, co jsme možná nikdy nedostali jako malí. Kolik z nás jsme vyrůstali v naprosto idylickém prostředí a byla nám věnována taková láska a péče a pozornost. A jakou si zaslouží malé dítě. Možná ne každý z nás, asi ne každý z nás. Já jsem to rozhodně úplně ideální neměla. A v momentě, kdy mi to došlo, v momentě, kdy mi došlo, že s tím můžu něco udělat já, že svoje dětství zpátky nevrátím a ani nemůžu chtít po těch, kdo mi nedávali to, co bla, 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 to, co by mohli nebo to, co by měli, že to není o tom chtít to, po našich rodičích nebo chtít to po našich prarodičích, že to je o tom uvědomit si, co bychom rádi a začít si to dávat a začít si dávat tu náklonost a tu laskavost jak sám sobě, tak svému tělu, začít si vybírat to, co bychom rádi, ale začít se i dívat na to, co umíme, co nám jde, za co jsme vděční, jaké kapacity, dary, talenty jsme si vybrali. A ovládáme. A někteří z nás, když se na to začnou dívat, tak nám přijde, že neumíme vůbec nic a že jsme úplně nemožní, protože to je to, co jsme vždycky slyšeli o tom, co umíme a o tom, jací jsme. Ale v podstatě to chce trávit jenom nějaký čas někdy hledáním toho, co v nás je, protože každý z nás má talenty, každý z nás má kapacity. Někdo umí krásně háčkovat, někdo si rozumí s kytkama, někdo si rozumí s dětma, někdo dokáže malovat úžasné interiéry. A je úplně jedno, co to je, tam, kde leží ten poklad v nás, tak tam můžeme najít vděčnost sami za sebe, nejenom kvůli tomu, co umíme, ale kvůli tomu, kým jsme. A tam za nás můžou být vděční i ostatní a budou nás, uvidí nás úplně jiným způsobem v momentě, kdy my to uznáme sami na sobě. Cokoliv, co my uznáme, roste. Cokoliv, za co jsme vděční, roste. A v podstatě dokážeme tyhle záležitosti používat a dokážeme je používat v nás prospěch i v prospěch ostatních teprve v momentě, kdy je uznáme a teprve v momentě, kdy jsme za ně vděční. Takže to je možná trošku atypický vstup, živý vstup o lásce, kde láska může být a když jste zrovna zamilovaní, tak samozřejmě, že to je krásné období, kterého si můžete užívat. Dobré je u toho taky vědět, co se děje kolem a co tím vytváříme v přítomnosti, co tím vytváříme do budoucna.
Láska může být úžasným přínosem pro naše fyzická těla tam, kde funguje, tam, kde si dvě těla spolu rozumí, tak to může být krásné, krásné období tady v tomto. Každopádně se chystám na tohle téma ještě na dvou dalších programech. Takže 28. dívám se do svého kalendáře, jestli nekecám, 28. února je příští království nás, což jsou měsíční zoomy zdarma, pokaždé na jiné téma a tentokrát na téma těla a intimita. Takže to, čím jsem končila, tím, jak si rozumí a nebo nerozumí spolu dvě těla, tak na toto téma se budeme dívat 28. února a kdokoliv se může na tenhle Zoom přihlásit, ten je zdarma. A potom mám v březnu, neboli marci, od 27. do 30. sérii o vztazích a komunikaci. Takže tam se nebudeme bavit specificky jen o lásce, to může být ohledně jakýchkoliv vztahů pracovních, samozřejmě romantických, rodinných a jiných. Těším se na to, protože to jsou po každé série, kde dělala jsem už víc, dělala jsem stejnou loni, dělala jsem stejnou předloni. To jsou po každé série, kde se vlastně dostáváme do těch prostředků foundation specificky v určité oblasti víc do hloubky. A kde se věnujeme i vašim osobním dotazům, co se tohohle tématu týká. Možná dobrý nápad, že nazdílím oba dva tyhle programy pod tenhle živý vstup. A jsem zvědavá, s kým se uvidím na tělech a intimitě. To je téma, které mě osobně velice baví a zajímá. A samozřejmě komunikace a vztahy je ještě až za dlouho, ještě za víc než za měsíc. Ale nasdílím ten odkaz tímhle živým vstupem tady. Užívejte si Valentína v první řadě sami se sebou a se svým tělem a samozřejmě se všemi, koho máte rádi a kdo mají rádi vás. Krásný den a nejenom dneska, co když si můžeme užívat sebe, užívat svých těl, užívat romantiky, pokud o ní stojíte v životě úplně kdykoliv a to najít někoho, s kým tohle můžeme sdílet, není zase až tak složité, pokud máme rádi sami sebe. Takže co je k tomu zapotřebí? Mít se opravdu rád, mít se opravdu ráda. A co když to není špatně? Co když to, že jsme možná vyrůstali s těmi, kdo neměli až tolik rádi sami sebe, nemusí definovat náš vlastní vztah k nám. A všechny sebe přísahy, závazky, kletby, kontrakty a smlouvy, které máte s tím opakovat to, co jste viděli a nikdy si nevybrat více v oblasti sebelásky. Přes řekne čas, prostory, dimenze, reality, těla, mysle, životy, odvoláte to, zrušíte to, zřeknete se toho, vezmete to zpět, vzdáte se toho. Vypovíte to, zničíte a přetvoříte right and wrong, good and bad, potom pok, all night shots, boys, povac, ambience a jak moc vděční můžeme být každý z nás za sebe a za ty úžasné bytosti kolem nás, se kterými sdílíme náš prostor. Děkuju, že jste byli u toho, nebo pokud se díváte později, díky, že jste to vydrželi až do konce a nádherné dny. Pa, pa.